Tak čaute, moje meno je Damian, som administrátorom stránky MMA-Memes a dnes vás trošku prevediem turnajom Clash 11, Stronger Than Ever. Čaká nás hlavný zápas Jakuba Angela, skvelé súboje, máte sa na čo tešiť, takže nezabudnite sledovať, dať like a odber. Zdravím, pane. Mistr Československý MMA, ahoj, ahoj. Ako sa máme? Ne? Dobre, bude to. Chodím, sbíráme. Aha, dobre. Tak nič, maj sa. Co si chtěl? Že či nevie, kde sedíme, ale nikde. Nesedíš nikde, tady stojíš. Počkejte, on to tady dá rozhovor s nima. Zápasy, zatímco nevím, jak to vnímá Adam, jestli to bude prostě... Môžeme? Tak sme tu s Marekom Podnikateľom. Marek, dnes te čakajú tri zápasy, ako keby traja rôzni superi. Tak čo si od týchto zápasov slubuješ a ako dlho to podľa teba bude trvať s ktorým superom? Tak já vás všechny zdravím, tady Marek Podnikatel, všichni mě znáte, vůdce Romu. No a co chci říct, já to nepodceňuji, ať ten lepší vyhraje. Samozřejmě tam se ukáže fyzička a technika a samozřejmě ta příprava, jestli oni udělali tu přípravu lepší než jako já, Marek, vůdce Romu, jo, takže tam se ukáže. Ale prostě jsem ready, ne 100%, ale 200%, mám sílu a samozřejmě pod pandažama mám petikačky, takže to je síla. Spomínal si, že tvoj tréner je aj Carlos Vemola, tak čo si sa od Carlosa naučil? Od Carlose Vemoly jsem se naučil škrtění a samozřejmě hlavně tu zem. O tebe je známe, že máš 99 milenky. Musel si nejakým spôsobom obmedziť styky s nimi, keď si trénoval na zápas? Samozřejmě jsem omezil, protože vybral jsem si jenom dvě a to jsou tady, který vás můžu pozdravit. Adriano. Ještě předtím, než se k ním ale dostanu, tak já si jenom dovolím připomenout, že tady zdraví, jo, tak to je ona, jedna a ta druhá. To jsou ktoré, prvá a druhá? První a druhá, no to jsou moje, no, oni mi dávají taky 1000 korun měsíčně, takže celkem mám teďka 101, no, 99 a plus 2. A keby si mal porovnať tvoj plat od Clashu a od mileniek, ktoré to je podľa teba viac? Kto ti dá akože viacej? Tak je, samozřejmě byla první a to je samozřejmě, už se nedá ze životu vrátit, protože to byla moje žena Nebožka. Takže asi tak. Ty si vyzval na zápas Rytmusa. Myslíš si, že Rytmus príjme tvoju výzvu a v akej disciplíne by si s ním chcel zápasiť? Samozřejmě bylo by to v MMA, ano, bylo by to v MMA, jinak boxu by mě dal, to vím, ale v MMA moc neumí, protože ze mě dobrý Vemola, takže on mě naučil, takže mám to od něho pochycený. A Vemolu chci vyzvat kvůli tomu, vlastně, pardon, já se omluvám, toho Rytmu se chci vyzývat kvůli tomu, že prostě se povyšuje na vůdce Romu, jako že on je větší než já, nosí žetízky, prstinky a tohle, tak já mu chci ukázat, že kdo je tady skutečně, kdo je tady pravej ten vůdce Romu v celé České republiky. Osa! S tebou, jakožto poraženým. Ako dobre toto máme spravené. To im nikto nezoberie. Druhý zápas a už skoro plná hala. Druhý. To ne. Někoho, kdo je dál. Dobře. Tak Jardo, teba čaká dnes reparát oproti predchádzajúcemu zápasu proti Adamovi Security. Ako si sa na tento zápas pripravoval, ako sa tešíš, že to konečne je tu? Připravoval jsem se na 100%, připravoval jsem se v Karviné, připravoval mě profesionální trenér. Jsem za to rád, že jsem mohl trénovat s policisty České republiky, že mi pomáhali s přípravou. Všem, kdo se zapojil, tak děkuju. A jsem na 100% připravený. Chci třeba si napravit reputaci a dát do toho 100%. Pred zápasom sa špekulovalo, či nastúpiš, keďže si avizoval, že máš tam nejakú roztržku s Alexom Cvrdom, nechcel si nastúpiť, keďže sa hovorilo, že môže prísť nejakému ataku z jeho strany, tak ako to nakoniec dopadlo? Ale to bylo všechno nahrané. Aby jsem na sebe upoutal pozornost, to já umím dobře, takže zkrátka bylo to jenom, aby jsem to vyhypoval na tom internetu, protože já to umím tady ty věci, takže fake. Na Before si spomínal, že by si rád zopakoval zápas s Carlosom Bendom v klietke strachu, spomínal si tam aj rybku, tak je to stále ešte, máš to ešte stále v hlave? Určitě, ale teď mě čeká zápas s Adamem Security a když ho porazím, tak chci vyzvat Carlose Bendu do klece strachu.
Veríš, že to príjme? Určitě. Bude muset. Ďakujem. A on to vzdal! Co to je? Adam Security sa zranil pri rozcvičke. Adam Security sa pri rozcvičke zranil. Dobre počujete. Najlepší sekuriťák v Kleši vyhral bez zápasu. Jarda Kotlár. Příště v budoucnu Kleši podniknou. To dopadne jakkoliv. Zajímala by tě odvetá s Jardou Kotlárem? Hele, vzhledem k tomu, že Clash 12 se jmenuje Odplata, že ano? Práve sa dohaduje výborný zápas. Benda versus Kotlár. Klietke strachu. Klietka strachu! A viete, čo je na tom najväčšia sranda? Že pred 5 minútami sme išli kolo Adama Securityho a nič mu nebolo. To sú zranenia, rýchle zranenia, čo vám poviem. Takto asi zranený. Slabíku zneprzo, pretože vycítil low. Neskutočný zápas, neskutočný. Tomáš Podhorný a Elboj, extrémna bitka, naložené. Víťazom sa stal Tomáš Podhorný, ale vôbec to nebolo jednoduché. Brutál, najlepší. Tak Vojto, je to konečne tu, čaká ťa tvoj zápas, tak ako sa na ňo tešíš a ako si spokojný s tým, čo si v príprave odpracoval? Tak příprava dobrá, tvrdě jsem makal a doufám, že dneska se prostě předvedu a dám do toho prostě sílu a ze srdce prostě to dám. A v zápase se těším, protože to bude dělo a strašně se moc těším, no. Bude to napínavý. Ty sa väčšinou veľmi nevyjadruješ na biforoch. Veríš, že v zápase ukážeš a povieš vlastne tým svojím výkonom všetko, čo si chcel fanúšikom povedať? Ano, ukážu se v tom, jaký jsem, i když jako nemluvím. Tam, kde jste to řekli, tak se prostě předvedu teď v zápase, že na to mám. Ty si spomínal, že sa rozbehnete a dáte superovi držku, tak ako tá držka bude vyzerať? Tak jasný, už máme taktiku v tom, že prostě se rozeběhneme a dáme do toho prostě sílu. Super, ďakujem. Drž sa. Kámo, ja si myslím, že to je on. Ja si myslím, že to je on celú dobu, kámo. Vyzerá ako on. Podnikateľ! Jablonecký boss! Bucerobu! Zase ožratý. Tak som tu s víťazom dnešného zápasu Dolary Pozňakov. Také sú pocity po víťazstve. Aký je to pocit zvíťaziť na tak veľkom turnaji? Je to výborný, přál bych to hodně lidem, je to krásný, je to super věc, tak jo, jsem šťastný. Ďakoval ste Ježišovi Kristovi a... Jo, to udělal Bůh, no. Ano, a pre mistra Chana máte tiež nejaký pozdrav, poďakovanie? Pre mistra Chana, já jsem byl na Vřetězech a on nějak jsme točili ten trailer, tak mě nezachránil. Tak mistru Chanovi zkazuju, mistr Chan, chasmnokár! A nevadili vám dnes tie sporo odeté dámy, ktoré vám v poslednom zápase vadili a kvôli nim ste prehral? Dívali se pořád na zápas, jsou tam venku. A dnes vám nevadili tie ich holé zadky a podobne? Dneska jsem nikoho neviděl. To mě zachránilo. To mě zachránilo, že tam nebyli žádný ženský. A nejaký odkaz na záver pre ďalšieho supera, nejaká technika, ktorou by ste ho chcel ukončiť? KO! Hoca! Tak v prvom rade obrovská gratulácia, Max, dnes sa ti to podarilo zvíťaziť, tak aké sú tvoje pocity takto krátko po zápase? Ale úžasný, bylo, nevím, jak to dlouho trvalo, ale bylo to fakt žena, jako dostat ho na zem, udržet ho pořádně, tohleto bylo fakt náročný, ale i když mi tam vypadly ty zuby, tak jsem neváhal a šel jsem do něj i bez zubů, jo, a to jsem rád. To sú zrejme tvoje?
Ne, to nejsou moje. No tak niekto stratil. Aké sú tvoje ďalšie plány v organizácii? Máš nejakého supera okrem Vojtu Neymara, s ktorým by si to chcel rozdať? Určitě s Neymarem a po Neymarovi bych chtěl penetrátora. Vieme, že ty si začal svoju kariéru na OnlyFans. Môžeš povedať, že aké máš tam už teraz čísla na OnlyFans a vlastně ako sa ti tam darí? Zatím se mi tam daří velice dobře. Jo, teďka to budu všechno se rozjíždět, protože před zápasem jsem nemohl dělat OnlyFans a zároveň zápas a tréninky, ale jsem na sebe pyšný, že jsem to konečně dokázal a že mám zlatý pohár. Ďakujem pekne, nech sa darí. Děkuju. Tak sme tu po zápase s Vojtom Neymarom, ktorému sa podarilo zvíťaziť. Tak aké sú pocity takto krátko po zápase? Tak pocity jsou krásný, přišlo hodně prostě diváků, což jsem nečekal. Udělal jsem to kvůli rodině, že jsem se prostě snažil prostě to dotáhnout daleko, což už jsem tady a jsem za to rád a můžu říct, že dneska ten zápas byl prostě dělo a je to doma, prostě vyhráli jsme. Pred zápasom si sa triasol, mal si pomerne veľký stres, bolo to na tebe vidieť. Podarilo sa ti počas zápasu alebo pri nástupe sa uvoľniť a bol pre teba zápas už takou čerešničkou na torte? No tak, když jsem jakoby přicházel do toho, tak jsem měl trému z lidí, ale pak už jsem měl prostě myšlenky na jiní. Když jsem byl v tom kleci, tak byl jsem uvolněný prostě, že jsem šel prostě tvrdě, no. Dnes si zvíťazil pred 12 000 fanúšikov, tak čo to pre teba znamená? Je to jeden z tvojich najväčších životných úspechov? Ano, je to, protože jsem tady poprvé a poprvé jsem viděl takhle 12 000 prostě lidí, kteří přišli na ten zápas, no. Takže znamená to pre teba veľa? Ano. Ďakujem. Битбойна голова, там моя яма глубже рва. 2 на 3 запад 3 шва. Сочетает расправа здесь в синей форме арава. Výborně, výborně, ty kokot, výborně. Ja som sa spotil, kámo, celý pri tomto zápase, viac ako pred všetkým. Výborně. Ešte, laduj ho, laduj ho. Poď, on to vie! Nevládze ani kokot už. Ani jeden nevládze. Vyhrá, kamo, vyhrá. Jasne, že vyhrá. Uvidíš, vyhrá. Ja sa poserem, vyhrá. Čo bude potom hovoriť? Bodoví rozhodčí rozhodli, že tento zápas vyhodnotí jako remízu. Fidorkus dnes ho skončilo remizou, prehral si, ale zvíťazil pre nás takisto, tak aké sú tvoje pocity z tvojho výkonu a čo si zo zápasu odnášaš? Předtím než začnu mluvit, protože tady o Semerovi nebudu mluvit úplně dobře, i když je to povahově hajzl, zmrt, kokot, celý jeho výkon v kleci, vydržel toho fakt strašně, těch loktů jsem mu tam dal neskutečně v tom posledním kole, divím se, že to zvládnul, ale nejsem s výsledkem spokojený, podle mě to byla výhra pro mě, sice jako těsná kvůli tomu druhému kolu, ale ve třetím kole jsem ho tam naprosto přejel, víc než on mě třeba v prvním a nechápu. Cítil si po tom jeho prvom takedowne, že bude ťažké tie takedowny brániť a že sa budeš musieť snažiť o to viac sa udržať na nohách? Ty takedowny, ne, že by to bylo jen jako těžký bránit, tam spíš šlo o to, že já prostě těch prvních pár sekund v každém kole nebyl schopný nějak vnímat. Že dokud nepadla první rána, dokud tam nepadl ten první takedown, tak já byl hlavou jinde a na to je prostě třeba zapracovat. Od druhého kola si prejavil iniciatívu ty. Cítil si, že už super je viac unavený a že budeš mať šancu prebrať oťaže toho zápasu? Nejenom, že byl unavený, on byl úplně v háji. I po konci druhého kola vlastně už tam stál, odechoval, nemohl vůbec a v třetím kole prostě to byla skoro už jen poprava. Jenom škoda, že prostě jsem tam ty rány nedal silnější, abych ho káočkoval. Vyjadril si sa, že odveta ti již nedal, si ochotný do nej ísť, tak ako to je? Pôjdeš do tej odvety, ak to bude na 12? Hele, pokud se lidi myslí, že prostě tohle byla výhra pro něj, keď do té odvety budu, ale všichni jsme to viděli. Pred zápasom ťa veľa ľudí podceňovalo, ty si ukázal skvelý výkon, huževnatý, bojoval si do poslednej sekundy a pre nás si zvíťazil, tak možno ešte nejaký odkaz na záver pre fanúšikov. Makejte, i když ve vás nevěří, prostě důležitý je, co si o sobě myslíte vy a ne co okolí. Ďakujem. Clash 11 pri mikrofóne Jozef Tyson Škrob. Jozef, ako sa ti páči dnešný turnaj, ako hodnotíš zápasy a máš nejaké zápasy, ktoré sa ti páčili nejak špeciálne?
Zdravím, jsem rád, že jsem tady, celý gala se mi líbí jako 11, obsazení karty a z té karty, co bych asi řekl, mně se líbil třeba malý podnikatel, tenhle ten zápas, jako nečekal jsem, jak to dopadne, tak to bylo takový napínavý. Zajímá mě Cverna, Jakub Angel a od nás vlastně Zdeněk Pupar, který vyhrál. Takže tady zápas. V zápase Cverna versus Kotalík máš favorita a vieš si predstaviť, ako by to mohlo skončiť? Je to těžký, hele, jsou to těžké váhy, takže tam nevíš prostě z jaký strany přijde nějaký úder a někdo spí, ale Cverna je teďka nějak napjatý, takže to vypadá spíš na jeho stranu. Uvidíme, jak ten zápas dopadne. Ako to vyzerá s nejakou tvojou účasťou na turnaji Clashu? Máš naplánovaný nějaký zápas, rieši sa niečo? No něco se řeší, zatím přesně nevím, co přesně, to spíš řeší trenér, ne já, ale na 12 bychom se měli ukázat. Clash 11 pri mikrofóne Michal Kotalík. Michal, neskutočný výkon. Tvoj zápas s Alexom Cvernou bol nabitý od prvej sekundy vlastne do konca. Vlastně tomu předcházelo i vlastně dlouhá přestřelka na sociálních médiích. Tohle to bylo v finále a vyvrcholení jak kráva. Hello! Aký to bol pre teba pocit? Bolo to zadosť učinenie, že si ho dokázal ukončiť a že vlastne v takomto skvelom zápase si zvíťazil? Já si myslím, že výkon večera je můj plus bonus za výhru. Já si myslím, že jsem si vydělal na spoustu hezkých věcí, co se týče, sbírám popíky, víš, super hrdiny a to. Do toho zainvestuju, já jsem docela nerd, tak na to se těším, chtěl bych na dovolenou a tak dále, ale abych se vrátil k tomu, bylo to pro mě obrovský zadosti učení. Jak jste viděli, došlo i k usmíření, takže si myslím, že to bylo vyvrcholení nějaký fakt skoro rok, to 3/4 roku to trvalo, bylo to zlý. Alexovi všechen respekt, kurva, viděli jste to, já jsem tam hulil a to a přeboxoval jsem ho zpátky, tady nebyla hluchá vteřina a ty diváci řvali jak kretén. Tohle to byl zápas večera a já ho vyhrál a všem jsem zavřel držku. Na mě byl kurz 4-7 nebo něco a ty vole, všem jsem zavřel držku. Bolo tam niekoľko úderov, ktoré smrdeli knockoutom. Cítil si aj ty sám, že ťa super môže ukončiť, že si blízko? Ano, určitě, bylo tam jedno nahulení, když jsem jako byl, ale já mám v sobě takový to, že když už hulím, tak se ve mně zapne ještě nějaký jakoby náhradní motor a ten vyjedu a buď se to povede nebo ne, tady se mi to povedlo, Alex jsem přeboxoval zpátky, byl eye poke, lehkej, nemohl za to, říkám to na rovinu, jen se vohnal, ale cítil jsem ho, zavřelo mi to trošku oko. On neměl zuby, takže malá pauza, ale pak jsme sobě pokračovali, tam to bylo absolutně bez respektu a prostě padni komu padni, já jsem tam šel s tím, že chcípnu nebo vyhraju a on tam šel s tím samým, nebo takhle, on tam šel s tím, že prostě vyhraje a myslím si, že kurva čuměl. Hneď po zápase sa hovorilo o odvete, teda o završení trilógie, tak je to pre teba nejaká meta, chceš tú trilógiu? Meta to pro mě určitě není, ale jak říkám, on ten první zápas vyhrál, byť tam jako byl nějaký faul, ale vyhrál ho, on by to ukončil i tak, jo, i kdyby tam ten druhý úder nebyl, on by mě do 10 vteřin zbyl stejně znova, nebyl jsem tak připravený, byla jiná taktika a to, že jsem podal protest, bylo z části ješitnost a z části, že jsem chtěl odvetu, co se jakoby povedlo, i když pak už jsem o ní nestál, ale stalo se to. Takže to beru jako 1-1. Takže ta trilogie jako dává smysl, ale nějak, jako, že bych po ní úplně jako toužil, to ne. Ďakujem a gratulujem neskutočnému výkonu. Skvelé, neskutočné. Tak Marek, ty si zobral zápas s Kubom Angelom na short notice krátko pred zápasom. Váhal si, či ten zápas vezmeš, alebo to pre teba bolo jasné? Hele, nebudu kecat, váhal jsem, neměl jsem moc času, protože mi zavolal Lesy a já mu říkám, jo, hele, tak můžu si to den, dva rozmyslet a on, ne, kámo, hele, za 2 hodiny to potřebuji vidět, tak jsem měl 2 hoďky, konzultoval jsem to s 2 kamarádama, s přítelkyní a nakonec jsme se shodli, že nemám co ztratit, je to super výzva, hlavní zápas, navíc, že se mi teď staly nějaké jako věci, které nebyly úplně hezký, tak jsem byl rád, že jsem aspoň na týden jako z toho vypadl a myslel jsem na něco jiného, takže tak.
Mnoho fanúšikov ťa považuje za outsidera. Čo by pre teba znamenalo, keby sa ti dnes podarilo väčšinu fanúšikov prekvapiť a zvíťaziť? Ale kdybych dneska vyhrál, tak by to určitě byla největší výhra v Clashi, kterou jsem kdy měl. A tak no, bylo by to hustý a jak říkám, stát se to může. Já tady netvrdím, že prostě 100% vyhraju, ale ani že 100% prohraju, takže uvidíme. Na videách od Clashu si vyzeral byť viacej uvoľnený, že si to viacej užívaš. Pramení to z toho, že v tom zápase, ako vravíš, nemáš čo stratiť? Jo, určitě to je tím, jako když mám soupeř, který je jakoby mě vyrovnaný, anebo si myslím, že já jsem jako favorit, tak je na mě takový ten tlak, že prostě vím, že jako musím vyhrát a když nevyhraju, tak zklamu sebe, fanoušky, trenéry, ale tady vím, že jakoby, když by to náhodou nedopadlo, tak si myslím, že nikoho jako nesklamu, lidi řeknou, jo, tak to jsme čekali. A naopak, když bych vyhrál, tak všem zavřu hubu, že jo. Ďakujem a veľa šťastia. Kilogramů na váze, nejznámější český fitness influencer Jakub Anakonda. Round 1. Tak máme za sebou Clash 11, toto bol posledný zápas Jakuba Angela, ktorý veľmi ľahko porazil Ďatela. Videli sme tu dnes skvelé nabité zápasy, strašne sa mi to páčilo, hlavne ma bavil zápas Kotalík versus Cverna. Tí z vás, ktorí ten zápas nevideli, tak prišli ho strašne veľa, lebo to bol podľa mňa úplne najlepší zápas v histórii Clashu. Celkovo chodím na veľa turnajov, ale neviem, či som niekedy v minulosti videl naživo tak skvelý zápas, veľa akcie, baby predviedli výborný duel. Na začiatku nás trošku mrzelo, že sme si nevedeli nájsť miesta, ale potom sa to našťastie podarilo a turnaj sme si užili, atmosféra super, 12 000 ľudí v hale, jeden si dokonca odniesol kamarov, takže som za to rád, že som tu mohol byť a podľa mňa skvelý turnaj. Dúfam, že sa vám vlog bude páčiť, snažili sme sa vám ukázať, ako to tu vyzerá, ako vyzerá miestnosť novinárov, kam môžete ísť, snažili sme sa porobiť nejaké rozhovory. Dúfam, že vás to bude baviť, mňa to bavilo a teším sa, až opäť navštívim nejaký turnaj a budem vám mohol ukázať, ako to tam vyzerá. Takže dajte like, dajte odber a užívajte si turnaje MMA.